Takže čus, já vás vítám u dalšího videa a v dnešním videu si potáhneme karbonovou folii Lukyho desku, co má na longboard. Takže by to mohlo být zajímavý video, ještě nikdo to asi nedělal, napadlo nás to úplně spontánně. Jeden večer si prostě řekl, že by to mohlo vypadat dobře, kdyby to potáhnul, no tak to druhý den šel koupit a večer jsme to natočili. No a tady máte teďka video. Vím, že to nikdy nedělám, ale chtěl bych udělat takovou malou reklamku jednomu mýmu kámošovi, se kterým v létě budeme natáčet hodně videí, máme domluvený nějaký spolupráce, různý vejlety. Takže by bylo fajn, kdybyste se koukli na jeho kanál, určitě tam zanechali odběr, protože když bude mít 2000 odběratel, tak jsme se rozhodli, že my dva společně uděláme nějaký speciální merch, prostě nějaký triko nebo mikinu, kterou pak ten dotyčnej vyhraje. Bude fakt jenom jediný kus v Čechách, takže je to něco special. Takže pokud vás zajímají BMX věci, takovýhle různý věci, já bych řekl, že má dobrý videa, budou ještě lepší, až třeba budeme točit spolu, tak mu určitě dejte odběr a pokud nemáte odběr na tomhle kanále, tak ho určitě zanechte i tady mě. Teďka uvidíte, jak jsou na zadní straně longboardu nalepený přes text takový kartony a to až pak tam nalepíme tu karbonovou folii, aby jsme mohli najít ten text, který chceme vlastně vyříznout, aby jsme ho nepoškodili, aby byl přesně, tak proto tam jsou ty kartony. No a teďka už jenom začneme nalepovat a vyhlazovat folii, byl to celkem zdlouhavý proces, ale hlavní je, že to pak dopadlo. Udělali jsme tam strašně moc chyb, ale bylo to tím, že jsme takovouhle folii nalepovali úplně poprvé jsme s ní pracovali. Teďka už by to bylo o dost lepší, takže pokud máte nějaké zkušenosti s takovouhle folií, tak to omluvte, ale příště už to bude fakt lepší, pokud něco budeme nalepovat. Takže teďka už to máme celý nalepený, ale nalepilo se to tam špatně, že jsme to museli do půlky odlepit znova, celý zahřát, vyhladit a prostě to předělat. Jako další věc, kterou jsme udělali, bylo, že jsme vyřízli takový ty místa na tracky. Jako další věc jsme celou desku ořízli dokola, aby prostě jsme měli na hrubo ten karbonový vzor na té desce, aby se nám s tím líp pracovalo, takže jsme to celý skalpelem ořízli. Jako další jsme vyřízli ty místa, kde byl text. Potom se to celý udělalo tak nějak lehce načisto. Zbytek Luky dodělal prostě mimo kameru, aby to nebylo nudný a zdlouhavý. On si tady s tím fakt celkem dlouho vyhrál, takže teďka ta deska je krásně vyšperkovaná a fakt super. Tam, kde byla přes sebe ohnutá folie, že to dělalo takovej zub, tak tam jsme to seřízli, krásně vyrovnali a na tom videu můžete vidět, že to je takový, že to na sebe nesedí. To za Luky udělal všechno mimo kameru, že teď to je krásně hladký a není poznat, že tam byl nějaký vlastně ten hrb, když se nalepovala ta folie. Potom
Potom jsme dali pryč vzduchové bubliny v okrajích, to jsme jenom propíchli vždycky skalpelem trochu té folie, nahřáli to fénem a prostě z toho vytlačili ten vzduch. Zase to šlo úplně hezky, takže bez problémů. No a to už je vlastně celý hotový, takže pokud se vám tohle video líbilo, určitě napište do komentářů názor, jak to vypadá, jak se vám líbí ten karbonový motiv. A těšte se na další videa, koukněte se do popisku, dejte like a odběr a já se budu těšit u dalších videí. Takže se mějte a čusák.